Česká televize uvádí německý dokument z cyklu Velkolepá příroda. Národní parky. Když mračna vystoupají nad horské štíty, člověku vyvstane před očima úžasná scenérie, která je mnohem starší než lidstvo. Vysoké Taury, nejmohutnější horský systém rakouské části Alp. Je to ostrov dokonale uchované přírody, jenž se vynořuje z moře lidské civilizace. Divoce žijící zvířata tady nacházejí podmínky, které potřebují k životu. Národní park Vysoké Taury leží v srdci kontinentu a poskytuje prostor divočině, která je zároveň hospodářsky využívána. Je to kus živoucí historie Alp. Zemědělci obývají Vysoké Taury od nepaměti. Obdělávaná krajina a nedotčená příroda v jednom. Zní to jako protimluv, ale tady je to harmonicky fungující celek. Takovýto druh koexistence nemá nikde na světě obdoby. To je hlavní znak Národního parku Vysoké Taury. Alpská krása. Národní park Vysoké Taury, Rakousko. Území Národního parku pokrývá největší východoalpský ledovec. Vysoké Taury jsou pokladnicí přírodních podivuhodností. Z Grossglockneru, nejvyšší hory Rakouska, je možno pozorovat tisíce okolních štítů. Vysoké Taury se prostírají na 18 tisících čtverečních kilometrů. Je to největší přírodní rezervace střední Evropy. Koncem dubna opouštějí svišti své nory. Po více než půl roce stráveném v temnotě si užívají slunce a čerstvého vzduchu. Čeká je kus jara a krátké vysokohorské léto. Pak se znovu uloží k zimnímu spánku. Při troše štěstí je na sluných skalnatých svazích možno spatřit ptáky, které málo kdo zná. Orebice horské. Jsou to ptáci, kteří sem doputovali ze Středomoří a Vysoké Taury jsou nejsevernější oblastí jejich výskytu. Orebice horské jsou docela plaché a málo kdy se podaří je natočit. Tentokrát je do otevřeného prostoru vylákalo jarní slunce. Počátkem května se v lesích rodí mláďata jelena lesního. Pár týdnů poté, co přišla na svět nová generace jelenů, samice vytvořily stáda a vydali se na pastviny ležící vysoko nad hranicí lesa. Obyvatele horských strání něco polekalo. Najednou všichni zpozornili. Vracejí se stáda skotu, která opustila horské pastviny před 8 měsíci. Krávy strávily zimu ve stájích, které je chránily před sněhem a mrazem. V půli června bývají krávy zpět na horských pastvinách. Takto zde chodí tisíce let. Stádo je nutno opatrně převést přes strouhy plné kamení z bylého po lavinách.
Domácí zvířata pasoucí se na alpských loukách, to je tradice započatá v pravěku. Pastýři vyháněli svůj dobytek do kopců již před více než 5000 lety. A tak to pokračuje dodnes. Tisíce krav, ovcí a koz každoročně tráví horské léto v Národním parku. Tak jako každý rok, i letos musejí volně žijící zvířata přivykat přítomnosti letních hostů. Noví sousedé jsou výbojní a hluční, ale nedá se nic dělat. Horská zvěř je bude muset pár měsíců snášet. Možná by se zdálo, že hospodářská zvířata vytlačují z horských svahů volně žijící živočichy, ale je to opravdu jen zdání. Díky spásání luk vzniká zde ještě více prostoru a potravních možností. I během tohoto léta se ve Vysokých Taurách obnovuje tisícileté harmonické soužití obou zmíněných společenství. Dávní obyvatelé Alp káceli lesní porosty, aby získali prostor pro pastviny. Mnohé dnešní alpské louky zasahují mnohem níže, než je přirozená hranice lesa. Po lidech začali přicházet do Vysokých Taur i jiní obyvatelé. Jejichž domov byl původně jinde. To je i případ Orebice horské. Jsou to ptáci, kteří mají rádi odlesněné, slunné horské svahy. Orebice žijí v párech, které zůstávají spolu po celý život. Každý rok v květnu obnovují svůj vztah a zabírají prostor pro vyvedení mláďat. Neznamená to však, že by ve svém teritoriu byli sami. Sdílejí jej s jinými zvířecími druhy. S orebicemi se o životní prostor dělí i svišti. Jejich cesty se denně kříží. Navzájem se znají a respektují, ale pokud druhá strana poruší uznávané hranice, pocítí to. Na první pohled působí vše idylicky, ale pozor na oblohu. Tam, kde se pohybují orebice a svišti, bývá vždy na blízku orel skalní. Orlí matka opouští svá čerstvě vylíhlá mláďata jen nakrátko. Dokud jsou malí orlíci bezmocní, rodiče mají jasně vymezené úlohy. Samec loví a samice chrání a krmí potomstvo. Dnešní menu – svišť porcovaný na malé kousky.
Po krmení přichází čas na úklid. Orlí hnízdo musí zůstat čisté. O něco níže se do letní vesničky právě stěhují lidé. Pastýři stráví se svými zvířaty v horách celé léto. V Národním parku Vysoké Taury spásají hospodářská zvířata asi 350 horských luk. Je to výhodné i pro životní prostředí. Do první ochranné zóny Národního parku nesmějí lidé nijak zasahovat, avšak ve vnější zóně, do níž náležejí horské louky, se tradičně udržuje člověkem vytvořená zemědělská krajina. Její samozřejmou součástí jsou pastviny se stády skotu, ovcí a koní. Ochrana této kultivované krajiny je stejně důležitá jako ochrana nedotčeného přírodního prostředí. Tento specifický druh péče zaručuje, že se v Národním parku udrží vysoká diverzita druhů. Díky spásání a sečení nezmizí pastviny a sené louky pod nánosem skalní suti a náletových dřevin a nepohltí je znovu les. Těží z toho i volně žijící druhy, například jeleni, kteří jsou dost závislí na otevřených pastvinách. Jeleni opouštějí přes den hustý lesní porost a na alpských loukách spásají trávu plnou divoce rostoucích bylin. Hledáním potravy stráví na stráních denně 7 až 10 hodin. Léto v horách není pro lidi žádná dovolená. Tady je stále co dělat. Svahy je nutno bez přestání čistit od napadaného kamení. Po staletích vznikly z kamenů jednoduše a zcela přirozeně celé zdi. Vyznačují hranice pozemků a mnoha živočichům poskytují podmínky k životu. Zmije obecná většinu dne prospí dobře ukryta mezi kameny prohřátými sluncem a na svou kořist obvykle číhá ve vysoké trávě. Tady v horách se léto plně prosadí teprve na konci července. Malé orebice se líhnou v době, kdy jsou stráně v plném květu. Mají teprve pár dnů, ale již si dovedou užívat koupele v teplém, suchém písku. Prospívá to jejich kůži i peří. Zmije obecná je lovec. Požírá hlavně myši, žáby a jiné menší živočichy. Malé orebice mají štěstí, že zmije se jen tak plazí okolo. Udělalo se horko, a tak je pro ni přednější uhasit žízeň. Počátkem léta se alpské louky promění v moře květů. Na lukách nyní kvete 800 různých druhů rostlin.
Jejich vůně se šíří po celých vysokých Taurách a mezi květy poletuje neuvěřitelné množství různých druhů hmyzu. Na jediném horském svahu Národního parku je možno napočítat 600 druhů motýlů. A navíc pak tucty druhů včel, kobylek a pavouků. Cenné louky na slunných svazích vysokých Taur patří mezi druhově nejbohatší ekosystémy na světě. V tomto směru snesou srovnání i s amazonským deštným pralesem. Bujně a barvitě kvetoucí horské louky jsou výsledkem lidské kultivace. Pravidelné sečení a spásání je udržuje v kondici a obohacuje Národní park Vysoké Taury o mnohé druhy rostlin a hmyzu. Na horských loukách je stále dostatek hmyzu a malé orebice se během prvních týdnů života neživí ničím jiným. Potravy je tu dost pro všechny, přesto se občas zdá, jako by oni sourozenci museli bojovat. V době vrcholícího léta najednou obyvatelé luk ruší zvuk, který dosud nepoznali. Končí červenec a začíná senoseč. Počínání ženců působí škodlivě, ale to jen na první pohled. Každoroční sečení je naopak zdrojem zdejší úžasné biodiverzity. Kdyby tyto louky nebyly sečeny, celou jejich rozlohu by zakrátko znovu pohltil les a četní obyvatelé luk by přišli o své specifické životní prostředí. Pokud horské louky budou i nadále kultivovány sečením a pastvou, jejich biodiverzita bude uchována. Některé farmy existují ve Vysokých Taurách po staletí. Stará stavení poskytují přístřeší lidem i jejich hospodářským zvířatům, avšak nejen jim. Když žencům skončí práce a oni večer zalehnou k odpočinku, probudí se noční tvorové. Suchá podkroví hospodářských stavení poskytují přístřeší netopírům. Tady přišly na svět již stovky generací. Netopír velký zde nachází všechno, co potřebuje k životu. Přístřeší, ochranu před predátory a na okolních loukách i spoustu potravy. Nejoblíbenějším lovištěm netopíra velkého jsou pravidelně sečené louky. Během letu naslouchá zvukům šířícím se temnotou. Hledá si potravu.
Zaslechne vše, co se třeba i nepatrně pohne. Svůj úlovek požírá během letu. S počínajícím svítáním se netopíři vracejí do svých příbytků. Netopíří kolonie mají svůj pevný řád. Když se všichni jedinci usadí na svých stálých místech, může začít nový den. Jakmile slunce vysuší ranní rosu, nastane čas sklidit seno a uložit je na zimu. Tady na srázných alpských loukách se sousedská výpomoc vždy považovala za samozřejmost. Seno se uskladní do zimy, kdy už se dobytek nebude moci pást ani v údolích. Dolů pak horalé svezou seno na saních. Podzim přichází do Alp již počátkem září. Přišel čas, kdy se lidé i stáda budou muset rozloučit se svým letním domovem. Počínající chladné mlhy jsou signálem k odchodu. Pastýři si nyní dávají za klobouk květinu jako symbolické poděkování přírodě, že k nim po celé léto byla milostivá. Stáda teď čeká dlouhá cesta do teplých chlévů v údolí. Bude to celodenní putování. Horské louky nyní patří jen volně žijícím zvířatům. Koncem září na nějakou dobu opouštějí jeleni své lesní příbytky. Začíná doba říje. Jelení troubení vábí laně připravené k páření a zároveň je výstrahou všem možným rivalům. Vůdce stáda musí čelit mladému soupeři, který si na něj troufá. Oba teď nasadí všechny síly. Boje však obyčejně trvají jen pár vteřin. O vítězi je rozhodnuto brzo. Vůdce stáda ještě jednou obhájil svou pozici. Po krátkém podzimu přichází do hor tuhá zima. Majitelé stád se budou muset vydat do hor ještě jednou, tentokrát naposled. Přišli si pro seno, které tu v létě uskladnili. Ahoj.
Seno z horských luk je mnohem výživnější než z údolí. Rčení praví, že jeden klobouk tohoto sena vystačí krávě na celý den. Pastevci považují horské seno přímo za poklad. Svoz letní úrody se v náročném terénu zvládá lépe, když se spojí síly. Jeleni musí v zimě šetřit energií, které není na zbyt. Správa Národního parku vytváří na svazích odpočinkové zóny částečně zbavené sněhu. Vysoká zvěř se tak mnohem snadněji dostane k pastvě. Po 6 zimních měsících slunce začíná i v horách rozpouštět led a sníh. Krokusy vyrazily ze země ještě dřív, než stačilo všechno roztát. Brzy po nich i sasanky a blatouchy. Květy přinášejí do hor barvy a život, ale nejen ony. Úzkými horskými roklinami se valí neskrocené bystřiny. V době, kdy rozkvétají alpské růže, se pastýři chystají k návratu do Vysokých Taur. Stejně jako každý rok se horské louky musí uklidit a připravit pro pobyt stád. Aby se zvířata neporanila, je zapotřebí odstranit větve napadané na pokraji lesa a zasypat trhliny v zemi. Tak se to tady dělá každý rok, již po staletí stejně. Louky jsou konečně vyčištěny a připraveny přijmout stáda. V Národním parku Vysoké Taury pokračuje odvěké harmonické soužití lidí, domácích zvířat a neskrocené přírody. České znění připravili Luboš Ondráček, Miroslav Přibyl, Vladimír Štvrtňa, Petr Pokorný, Hana Bílá, Aleš Jurda, Markéta Grosmanová, Marcel Nevín a Petr Lokaj. Vyrobila Česká televize 2018.